Falafisto, dobry den, všechny vás srdečně vítám. Dnes potkáváme se u kostela ve Slavkovicích. Je to kostel zasvěcený Božímu milosrdenství a sestře Faustině. Někdo může z vás může se ptát, přemýšlet, proč se potkáváme tady. Protože v nejbližší neděle budeme prožívat krásný svátek, svátek Božího milosrdenství. Co to vůbec je Boží milosrdenství? Milosrdenství, to slovo, pochází z jazyka latinského. Dva slova spojené do kupy, miser a cordia. Miser to je člověk slabý, křehký, chudý. Cordia to je srdce. Člověk, který má dobré srdce pro chudého, pro člověka křehkého. Bůh má takové dobré srdce pro člověka slabého, hříšného, pro nás. Abychom si ještě to lépe uvědomili, tak můžeme si podívat maminka, která má malé dítě, kdy to dítě plače a v tu dobu něco maminka důležitého dělá. Kdy slyší to dítě, jak plače, tak je schopna v tu dobu zastavit všechno a najednou odejít, jít za dítětem, aby je uklidnit, zeptat se, co potřebuje, nebo udělat pro ně všechno, aby to dítě přestalo plakat. Bůh je takovou maminkou, takovým tatínkem, který slyší náš pláč, který slyší naše, vidí naše potřeby, vidí naši křehkost a má pro nás dobré srdce. To je milosrdenství. A teď pojďme ještě do vevnitř kostela. Jak vznikl svátek Božího milosrdenství? Ježíš se zjevil jedné řeholnici, řeholní sestře. Jmenovala se Faustina. Nebyla nějak vzdělaná, ukončila 3 třídy základní školy, ale vlastně Pán Bůh si mnohdy volí takové prosté lidi, aby předal nějaké důležité informace nám. Ježíš se zjevil sestře Faustině a řekl jí, namaluj obraz tak, jak mě vidíš. Sestra Faustina to všechno, co jí potkávalo v životě, tak o tom mluvila se svým spovědníkem, s knězem. A tak za ním šla a řekla vlastně, že Ježíšovým přáním je namalovat obraz. Kněz řekl, ano, sestro, ale maluj ten obraz ve svém srdci, ve své duši. Na to zase se zjevil sestře Faustině Ježíš a říká, můj obraz ve tvé duši už je, ale je teď potřeba, aby byl namalovan obraz. A to opravdový obraz namalovaný štětcem. Namaluj ho tak, jak mě vidíš. A Ježíš říká, chci, aby ten obraz byl ukazovan lidem, aby byl posvěcen na druhou neděli po Velikonocích. A chci, toužím potom, aby vlastně ten den byl ustanovený jako svátek mého milosrdenství. Tak sestra Faustina samozřejmě jako to neměla jednoduché, protože neuměla malovat, nebyla vzdělaná. Ale pak potom pomocí vlastně toho svého spovědníka, ona bylo zařízeno vlastně ten spovědník, ten kněz domluvil malíře, aby on namaloval obraz podle toho, jak sestra Faustina vypravovala, jak ona Ježíše viděla. Faustina přicházela k tomu malíři a vlastně říkala třeba, že ta ruka byla trošku výš, tady ze srdce byly paprsky, to všechno jako vypravovala a on podle její pokynu maloval ten obraz. A ten obraz, nebo podobný obraz, vidíte tady, obraz Ježíše milosrdného. Co je takové charakteristické pro ten obraz? Tak to, že je to Ježíš, který má jednou ruku zdviženou k žehnání.
Ježíš vlastně nám řekne, to znamená nám přeje dobro. On nevygrožuje prstem, ale chce dávat nám dobro. Druhá jeho ruka dotýká se tady toho místa, kde je srdce. A z toho místa, z podohrnutých šatů, vycházejí dva paprsky. Červený a světlý. A ty dva paprsky, ty dva paprsky jsou symbolem krve a vody, které vytekly, vyšly z Ježíšova probodaného srdce. Podívejme se teď na kříž. Tady máme Ježíšův kříž i tam vidíme, na pravém boku má Ježíš ranu. Totiž už po smrti voják probodl kopím bok Ježíše a hned vyšly krev a voda. A to je takové potvrzení, že Ježíš zemřel opravdu. Totiž vlastně po smrti se takto děje, že ta voda a krev jako se odděluje. Takže to je Ježíš na kříži. A Ježíš z mrtvých vstalý vlastně je tady na tomto obrazu. Proč víme, že je z mrtvých vstalý? No tak to vidíme. Je živý. Ano, jde k nám. Vykračuje vpřed. Vychází z tmy ke světlu. Vlastně přináší světlo. Ale taky určitě si můžete všimnout, že jeho nohy a jeho ruce mají jizvy po hřebech. Právě potom poznáváme, že to už je Ježíš, který vstal z mrtvých. Který dříve vlastně visel na kříži. Velice důležitý je nápis, který je dole obrazu. Ježíši důvěřující. Ježíš je milosrdný vůči nám. On řekl sestře Faustině, ať řekne všem lidem, aby nikdo se nebal k němu přijít. I největší hříšník může přijít k Bohu, může vyznat své hříchy, litovat je a Bůh mu je odpustí. Vlastně Bůh je nám, k nám milosrdný a to je naše odpověď na jeho milosrdenství. Ježíši, důvěřuji ti. Je to velice krátká modlitba, taková, říkáme tomu, střelná modlitba. Tak jak máme šipy, tak máme, známe takové dlouhé modlitby, Otče náš, zdravás, pak jako Růženec, nebo jiné modlitby. A to je taková krátká modlitba, tři slova. Je ta modlitba jak takový šip, kterým střílíme vzhůru do nebe. A Pán Bůh každou modlitbu i takovou krátkou slyší. Takže můžete se naučit velice krátkou modlitbu. Ježíši, důvěřuji ti. Mám pro vás úkol. Můžete namalovat Ježíšův obraz Božího milosrdenství. Pokud bude to příliš těžký úkol, tak můžete udělat, třeba namalovat jenom kříž a z toho kříže, aby vycházely vlastně papirsky, světlý a červený. A nebo můžete to udělat, já jsem tady udělal zase z kostek lega, tak tady vlastně vidíte kříž a tady z toho místa, kde bylo Ježíšovo srdce, tak máme dva papirsky, červený a světlý. Krev a voda, které vyšly z Ježíšova probodeného srdce. Teď něco vám řekne Otec Mariusz. Otec Tomáš vám řekl před chvílkou něco o tym obrazu Ježíši milosrdného, o úctě tohoto obrazu, také o svátku Božího milosrdenství. A já ještě na závěr bych chtěl vám říct, o co ještě poprosím svět skrze svatou Faustynu Pan Ježíš. Pan Ježíš svaté Faustynie podyktoval krásnou modlitbu, která se jmenuje Korunka k Božímu milosrdenství.
Tuto korunku modlíme se na obyčejném ruženci a tato korunka, tato modlitba je především pomoci pro všechny umírající, aby mohli v klidu projít z tohoto světa na věčnost. Teď jsme v době epidemie koronavirusa, v době omezení, hodně lidí, může ne v Česku, ale v Itálii, ve Španělsku, ve Spojených státech, z různých důvodů umírá v samotě, umírá daleko od svojich blízkých. Také i my můžeme skrze tuto modlitbu prosit Pana Ježíše, aby ti lidé, kteří odcházejí z tohoto světa, necítili se samotně, ale aby nám byla blízká modlitba. Může tuto modlitbu ještě neznáte, ale vaši rodiče, babička, dědeček určitě, myslím, že taky znají. Poproste je, aby vás této modlitby naučili. A možná mají obrázek, na kterým je napsané, jak máme se tuto modlitbu, korunku k Božímu milosrdenství, modlit. Inną jeszcze formą ucty k Bożemu Milosrdenstwu, o co prosił Pan Jezus sestru Faustynu, tak jest godzina Bożego Milosrdenstwa. Wiemy, że Pan Jezus zemrzał w 15 godzin. Było to w piątek w 15 godzin. A od 15 do 16 godziny jest godzina Bożego Milosrdenstwa. O co idę w tej godzinie? Idę o to, abychom na chwilku, na przykład w 15 godzin, zastawili nasze prace, nasze zabawy, różne rzeczy, które dzielamy, a na chwilku się spoili z Panem Jezusem, który w tu dobu odchodzi z tego świata, a byli z Nim tak duchownie, tak blisko spojeni z Nim. Jeszcze jedna forma ucty k Bożemu Milosrdenstwu, a to je, Pan Jezus chce, abychom dzielali i my samotni milosrdenstwi, projewowali to milosrdenstwo, skrze dobre skutki, a dobre słowo. A myślę si, że każdy z nas, każdego dnia, mnohokrát je schopen dzielać to dobro, projewować to dobro w rodzinie, kamaradom, lidem starszym. Pamatujmy na to, abychom byli uczennicy Pana Jezusie, a tak jak i Svata Faustyna, chcieli to dobro czynić we swym żywocie, a tym sposobem pomagać Panu Jezusowi, aby ten świat był lepszy, był napniony Bożym milosrdenstwem, Bożą laską. Dziękujemy Wam serdecznie za to, że jste byli z nami. Jeszcze jedną Was pozdrawujemy z ojcem Tomasiem ze Sławkowic, gdzie jest poutni kostel Bożego Milosrdenstwa, a Svaté Faustyny. A jak gdy już ukończy się ta doba omezeń koronawirem, tak určitě můžete poprosit své rodiče, aby s vámi přijeli do Slavkovic, do tohoto kostela. S Panem Bohem!